Já jsem Ludmila a pletu ponožky od babičky. Maminka pletla, aby nás uživila, v tu dobu nás bylo 5 děcek. No a tak ona pletla takové ty norské vzory, takže mě naučila normálně a pak myslím, že v 6 rokách už jsem pletla prstové rukavice. Jednu dobu jsem hodně četla, takže jsem málo pletla. To jsem za týden přečetla i 3 knížky. Nejrychleji mi šlo přečíst 50 odstínů šedi. Ráno, když se probudím, tak musím honem užít první tabletku od štítné žlázy, za půl hodiny druhou od tlaku, za další půl hodiny třetí, až vlastně hodinu a půl trpím hladem, než se můžu nasnídat. No takže mezi tím pletu, že? Pak si udělám snídani a pustím si zprávy a pletu. Když nemusím jít do obchodu, tak pletu. K doktorovi, tak pletu. Tak když mám volný den, tak pletu.